Ahoj, tady Ondra. Dnes se podíváme pod kapotu na motorový prostor, který je vyčistěný a vysvětlíme si, proč ho udržovat stále v čistotě. Pod kapotou se během let hromadí prach, olej, mastnota a nečistoty, které nevypadají dobře. Čistý motorový prostor usnadňuje servis, odhalí možné úniky a zlepšuje celkový stav vozu. Na čištění motorového prostoru používám přípravek k tomu určený, který neuškodí motoru. Po vyčištění se motor důkladně vysuší horkým vzduchem. Čištění motoru dává smysl třeba před prodejem auta, udělá to dojem, nebo po větším servisu, před sezónou, nebo zkrátka, když chcete mít auto v top stavu i tam, kde běžně nevidíte. Pokud vás to zaujalo a chcete, aby váš vůz byl čistý nejen zvenku, ale i pod kapotou, ozvěte se. Rád se postarám nejen o motorový prostor, ale i o celkovou proměnu vašeho vozu.